Pro vás máme příběh, k jehož šťastnému konci můžete přispět i vy. Jde přitom o čas. Antonín Vrňák je od svých 18 let na vozíku. Ochrnul po nešťastném skoku do vody. Musí se o něj starat jeho matka, protože sám toho příliš nedokáže. Jenže aby starostí nebylo málo, teď může přijít o střechu nad hlavou. Rodině chybí přes 200 tisíc korun, které musí rychle splatit. Dluhy přitom nadělal otec rodiny, kterého nikdo 10 let neviděl. Právě o tento dům může rodina Vrňákových brzy přijít kvůli dluhům, které sama nikdy nenadělala. Přitom dům a jeho bezbariérové zařízení pomáhá v tom, co Toníkovi chybí. Je ochrnutý, ruce mu fungují na 40%. Každý den, každou hodinu potřebuje pomoc. Už od svých 18, kdy se mu změnil život. Takovou hloupostí, že se půjdeme ve 4 ráno koupat, ve 3 hodině ráno. A tak jsem skočil do vody a na něco jsem asi narazil nebo něco a zlomil jsem si krční páteř. Oblíkat mě musí maminka, jako veškerá péče o mě musí dělat máma. Já se dokážu maximálně tak najést, vzít si hrnek, přepnout televizi. A aby toho nebylo málo, teď rodina žije ve velké nejistotě. Neví, jestli ještě za měsíc nebo dva bude právě tady bydlet. Exekutor dal dům do dražby kvůli dluhům bývalého manžela paní Vrňákové. I když se rozvedli v roce 97, dům po právní stránce patří z poloviny i muži, kterého rodina léta neviděla. Kdyby jsme na ten barák přišli, tak stejně bych musel sociálce vrátit peníze za tu invalidní plošinu, tady za tady ten zverák, co tady má, a úpravy. Takže by to stejně neřešilo situaci. Takže bychom ty částky se ještě navýšili. Rodina měla částečně štěstí v dražbě. Zatím uhradili 100 tisíc. Zadlužili se. Teď ale musí zhruba do měsíce splatit dalších 205 tisíc. Jinak o střechu nad hlavou přijdou. Pan Vrňák se obrátil i na nadace. Většina z nich mu ale pomoct nemůže. Buď poskytují finanční prostředky na pomůcky, anebo pomáhají pouze regionálně. Samozřejmě je to trošku problém, protože tady ta pomoc musí následovat v řádu dnů, což je na všechny nadace trošku nahonem. Tomhle mu pomoct nemůžeme, ale kde bychom velmi rádi se připojili k výzvě, aby lidé, jeli to možné, tak Toníkovi v jeho složité situaci pomohli. Nadace Kolovrátek chce Antonínu Vrňákovi pomoct tímto číslem, tedy účtem 34 39 34 39/0300. Sem můžou lidé posílat peníze. Číslo účtu je také na internetových stránkách Kolovrátku. Když na to konto lidé pošlou finanční prostředky, půjdou přímo panu Vrňákovi. My na to prostě nemáme. No, scháníme i sami prostředky, aby jsme vůbec něco měli, známí se snaží, ale ne každý má ty peníze, aby prostě mohl. A banky, jelikož jsou taky invalidní, velice málo dávají. Byli jsme velmi vděční za jakoukoliv pomoc. Nemusí ani veliká, ale prostě, aby jsme co, čím víc budeme mít prostředků, tím méně peněz si budeme muset půjčit a tím pádem se bychom se z tohoto našeho nezaviněného neštěstí mohli dostat. Michal Janotka a Filipa Šebová, Televize Prima. Zoufalí lidé v Ústí nad Labem zablokovali hlavní silnici, protože chybí pouhé 4 kilometry dálnice, všechno jezdí kolem ní.